máš, maminko? Tak, jsem si to všechno vyzvedla. A co to je? Tady, ty jsi by měla vlastně ten kurz od Ježíška tý, toho kruhu, víš? Jo, točení to na kruhu, no. Moje první výtvory. Aha, a tohle ani vypadá, že jsi točila na kruh nebo očkej? No, tak to jsem udělala schválně, aha, že jo. Ale to vypadá hezky. Jako prvotvorba, úplně první. Ne, úplně první, je jiný. Počkej, Elíčku, počkej. Mínka to tady ukáže. Tady to mám na vonou tyčinku. Oh. Jo. Jo, to je tak. No. Jo. A to se nikdy předtím nedělala s vlínou nic? Ne, tohle se nepovedlo, protože jsem to prý asi jako špatně vyčistila. Takže se to takhle slilo. Aha. Ale to je na svíčku, jo. Mhm. To ne pro Zuzanku. Aha, a my nemáme na kafičku. A tady to je můj úplně první, který jsem udělala. Taky jsem se to tam napsala, takhle jedničku. Aha. Takže to je první, co jsem vytočila na kruhu. Krásný. Čikula. No, a to je... Máš radost? No, radost, to je všechno. A tohle se mi líbí úplně nejvíc asi. Jo, mě taky. Takový zajímavý. Já nevím, já nevím. Tady to je. Oh! Dá se nic dělat. Ráno to vypadalo krušně, byli jsme na monitoru, už tam skákaly nějaký kliky, háky, takový se v tom nevyznám, ale vypadalo to, že se něco děje, nicméně ticho po pěšině zatím. A ještě do toho napsal Martin, že se pojede na moji oblíbenou lokaci, takže už to zase kropíme, no prostě. Takový zajímavý motivy tady. Ve opuštěném pohraničí a jako by tam skočil nějaký jelen. Nelenil jsem, vzal jsem pětí kouly a myslím si, že tam možná něco padne. Zajímavý je, že už kvete digitalis, takže to je taková, to byl takový první motiv. A pak jsem zkoušel takový jako zajímavý průhledy skrz cestu a skrz takový jako slunce a prostě všechno rozostřený a jenom detail starého dubu. Hodně boukech a to bylo jako hodně pěkný. Uvidíme, co z toho dopadne. Teďko jsem si tam dal šíro. Mnohý zároveň zase točit ten obsah pro vás, ale možná někdy trochu limitující, ale člověk prostě musí jet s multitasky. No. Musím se na to podívat ze široka. Přátelé, tohle je úplná pecka. Našli jsme tady krásný březový háj a kvete tady něco, čemu můj táta říkal od malička zaječina, ale já nevím, co to je. Ale počkejte, jestli to tady někde. Vím, že to mělo jednu vlastnost a to, že to jako vonilo. Ne. Když jsem žil ve Skotsku, tak to bylo v Edinburgu a vonilo to jako po kokosu. Tak tohle je trochu něco jiného. A je tady toho strašně moc, na dlouhý sklo, na širokáč a vůbec nevím, co tady mám komponovat, ale jako pojďte se na to, kukačka samozřejmě frčí. Martin rajtuje po lese a je z toho úplně vyřízený, jako ty kráso, to je pecka. Jako je to pecka. A je to velmi ojedinělej biotop. Nádherný. Hnědokřídka tady. Teď byla slyšet. Ještě jednou usídáme. Pojď. Budníček větší, budníček menší. Žluva hajní. To je žluva. Jsi vidí jako blázen. Jedem to projet. To, tam to chce na to další sklo ještě. Já musím jí fotit. No. Trošku počkáme, až se ta kompozice srovná, nebo kompozice, expozice, až se srovná. Protože vlastně ten foťák to celý furt přeměřuje tu scénu. A takže se pokusí teď vlastně tou funkcí Auto Lighting Optimizer vyvážit ty stíny. A mohl jsem si sem dát asi odrazku a tak, ale jako pořád
je to domácí produkce. A pořád by to asi tak mělo být. A nejdřív asi k včerejšku a vlastně k poslednímu vlogu této série. A ještě včera jsem polemizoval trochu nad tím, jestli to natáhneme nebo ne. Ale dohodl jsem se i s ženou, protože tak tomu má hodně co říct, že prostě že to nenatáhneme a že skutečně ukončíme v tomhle tom těžkým i období, nebo těžkým krásným, ale jako je to složitý ještě jet nějakou tady produkci vlogu. Takže to ukončíme. No a k včerejšku. Včerejšku jeli jsme na sever s Martinem a on tam má nějakou dlouhodobou vlastně celoroční zakázku. A tak jsme jeli na tu lokalitu. On tam fotil něco, co musel, ale jako především bych řekl, že pak už jsme si fotili pro sebe hodně, jak se blížil západ slunce, než přišli, jakou oblačnost přišla. Protože přes den tady v Praze, že ho brutálně pršelo, to jste viděli. A spíš taková jako, jak bych to řekl, taková lokální bouřka velká. No a tak jsme jeli na sever a věnovali jsme se tam prostě tý lokalitě, ta byla naprosto úžasná. Jako musím říct, že vlastně vidět v uvozovkách monokulturní jako březovej háj je nádherná věc. Už to není úplně jako ta světlá zelená, už ty listy natahly tu barvu a opravdu je to tmavší. Ale pod tím roste ten janovec, což mě jako táta od malička říkal, že je to zajčina. On je to asi jako jasný, že v tom jsou prostě zajíci a divoký králíci a tohle to ta menší havice v tom schovává. No a tam jsme si krásně zafotili, protože ten janovec teďko kvete a ve spojení vlastně s tím podrostem toho březového háje a ve spojení s těma břízkama se tam krásně fotilo. Já jsem si to fakt užíval. Taky jsem hodně používal 500 pevnou, což je, může být jako srandovní, ale ono vám to podá takový jiný pohled na tu scénu, než by normálně byl. A než by rozhodně smrtelník, který by tam procházel a řešil by zřejmě, že v metrový trávě jsou klíšťata a další banda, tak já jsem si tam prostě vlastně liboval úplně v tom. A bylo to čerstvé po dešti, takže turboty, kraťasy, že jo, nastříkané něčím a vlastně jedno, přijete domů, se odklíštíte. To se mi moc líbilo. A myslím si, že vznikly zajímavé fotky, určitě uvidíte u mě na Instagramu minimálně, nebo na Facebooku, nebo v nějakém článku. Musím trošku pohnout s tím blogem. Vždycky mám takovou jako tendenci napsat nějaký blogový příspěvek, jenže pak se jako zaseknu v tom, že vlastně to nechci, aby to bylo jenom krátkej, takovej, že to chci i nějak jako dodržet nějakou kvalitu. Tím nemyslím češtinářskou, protože to je tak na trojáka, ale myslím tím, že jako chci něco víc sdělit, než jenom jako ten okamžitý pocit, když vlastně o tom by to mělo být, ale nevím, nějak s tím bojuju. A k této celé sérii, já jsem si tady nastavil takovou domácí scénu a fakt jsem si říkal, že už jako to jenom ukončím a prostě to někde rozmáznu na sociálu lehce, ale nic víc. Jako. Ale stojí za to asi a sluší se poděkovat vám všem za velkou sledovanost, nebo takovou já jsem asi ani jsem jako neřešil sledovanost, ale prostě zkrátka byla tam zpětná vazba, byla tam interakce s tím publikem a to je vždycky fajn pro toho kreativce, takže určitě doporučuji komentovat i dalším lidem jejich výtvory, nejenom fotky a videa a tak dál. Že si myslím, že se toho všichni stejně váží jako já a je to fakt krásný, vy potom i vlastně jste tím trochu ovlivněný a něco tvoříte pro ty lidi a děláte třeba něco trochu jinak. Na druhou stranu se sluší říct, že je to pořád domácí produkce a vlastně produkce tak, jak vy ji zvládnete a já nikdy nechci být ovlivněný tím, že musím něco natočit na úkor fotky, což se mi mnohdy stává, že je to na hraně a já se tlačím, abych ještě něco řekl a říkám si, ještě musím natočit nějaký b-roll, ještě musím něco a přijdu třeba o to, že jo, přázuju objektivy, jo, tak víte dobře, že přehodit jako takovou 500 prostě v terénu, práší se, prší, dáváte tam 50 teďko adaptér mezi RF, EF. A teď všechno na to, tahat stativ, vybavení, hromadu baterek, tak je to prostě hodně a řekl bych, že to prostě toho člověka mě jako fotografa to ovlivňuje v tom, abych podal ještě lepší výkon, ještě víc bych jako dostal z té scény tu fotku, jakou chci.
Ale pořád se to tak nějak jako pohybuje na té hraně a zvládám to. Jak navázat na tuhle tu sérii? Asi, nebo takhle, určitě spustím na YouTube nějaký program, který mě donutí zase tvořit, protože už to nebudu tvořit jenom jako zadarmo, i když v podstatě to dělám pořád, ale donutí mě jako tvořit něco, co si myslím, že má smysl pro amatérskou komunitu fotografů, která mě sleduje, nebo amatérskou, prostě těch zapálených fotografů. My jsme všichni amatéři v podstatě, ale zkrátka mě to donutí něco předávat dál a cítit, že to má smysl. Takže určitě spustím nějaký ten partnerský program, já nevím, 100-200 korun, takovýhle tyhle ty klasický, co jako zvládne každý přispět. A hodím tam odměny v podobě kurzů a fotoobrazů jsem se rozhodl. To mi přijde, že je smysluplná věc, než tam hodit jako na nějaký, že můžete používat takový a makový smajlíky, tak to mi přijde takový vtipný docela od YouTube. Nechci spouštět v žádném případě žádný Patreon, nic takového. No a přijde mi to, že zase to jako zatlačí na ty fotoobrazy ve stylu takovým jako přirozeným, že já jsem vždycky rád, když vytisknu velký fotoobraz a čím větší, tím lepší. A myslím si, že vlastně vám to dá jako takový to jednou za rok dostanu od Václava takovýhle obraz, který si vlastně budete moci vybrat, protože všechna moje tvorba je tisknutelná. A to si myslím, že je takový jako smysluplný vývoj. No, rád bych určitě poděkoval Fotoškodě a zejména v tom, že pokud se něco rozbije nebo prostě porouchá nebo potřebujete okamžitě vyřešit to, že jsem vám rozbil jako originální váš objektiv, tak vám půjčej náhradu nebo mě podpořej v tom, že mi půjčej náhradu a pomohli mi k lepšímu zvuku, což je taky fajn. A celkově jako mám tam vlastně jako slevu na ten tisk a celkově je tam taková jako rodinná, přátelská atmosféra, kde mě jako neustále podporuju už delší dobu a je to prostě přirozený, není to jako natlak na sílu, vzájemně si vycházíme vstříc a někdy jsem naštvaný já, někdy je naštvaný někdo od nich, ale je to takhle vlastně fajn, tak by to asi mělo být, to je takový vztah, že jo. No a další, určitě bych rád poděkoval Canonu. Tady ta 16-35, tu mám od Pavla půjčenou aktuálně. Tady je nějaký rozsypaný čaj na ní nalepený. A fungovala skvěle teď poslední týden. Vlastně jste viděli, že jsem taky natáčel ty vlogy na 10-18, ale pak jsme tam nějak s Martinem jeli, on tam něco půjčoval a tak si vzal tuhletu 16-35, kterou já jsem využíval. Dostal jsem zprávu včera z AVHčka, že oprava mojí 16-35 je hotová. Těším se, až si ji vyzvednu asi někdy příští týden. No. Nejlepším objektivem z této série, a co, jako, protože vlastně každý den berete stroj do ruky, tak to normálně jako dělám, ale každý den tu techniku jako podrobujete určitýmu testování a všechna ta praxe je vlastně testování. A mám tady zajímavou věc. Tohle je pevná 200-28, kterou Canon přidal do svého EF portfolia v roce 1991. Nahradila ji vlastně pevná 200-28 verze 2. Je to L-kový sklo bez stabilizátorů s klasickým USM-kem. A co je zajímavé na tom, že ta optická soustava vlastně zůstala stejná, změnila se ta vyšoupovací, zašupovací clona a mě vlastně tato vyhovuje víc. Tohle je neuvěřitelný sklo, jak už jsem říkal, neostří manuálně, jenom v automatu. Takže někdy s tím trošku bojujete, ale v dnešní době digitálu, když mi to prostě nešlo na některých fotkách, například těch tořičů, tuším, tak jsem zkrátka ostřel tak dlouho a nasypal jsem tam tolik obsahu, až jsem tam našel tu ostrou fotku v té dané rovině, kde jsem ji chtěl. Takže určitě doporučuju, pokud jste na Canonu, se podívat po takovýmhle starším skle. Zrovna dneska jsem koukal, že druhá verze je na Paladixu za 11 000. Což za ty prachy, perfektní sklo na rodinný focení, na portréty, tím myslím i jako na zakázkový focení, na domácí mazlíčky, ale i prostě na tu přírodu. A zase dostanete takový jako teleobjektiv a pohled, který normální smrtelník nemá. Takže to je zajímavý. A další ohnisko, který mi přišlo velmi zajímavý, je
RF-ko 35, světelnost 1.8 makro. Já tuším, že to má 1:2 makro. Samozřejmě to nemá 1:1. Stavím se tady. 0,17 metrů, minimální zaostřitelná vzdálenost, to znamená 17 cm. Ten objektiv hádám, že má takových 10 čísel a samozřejmě je to od roviny snímače, jo. Tak musíte to prakticky dáte před to a stále vám to jako takhle a stále vám to zaostří. Tak to je takový perfektní na těchto těch malých kompaktních pevných sklách v té RF-kový řadě. Je to i 85, kterou jste viděli, že jsem využíval na svatbě, mají ovládací ten kroužek, takže si tam nastavíte kompenzaci asi expozice většinou, nebo třeba ISO, protože já nefotím prostě na auto ISO, nevím proč, nějak jako, dalo by se to, že si tam nahodím to rozpětí a ten foťák mi to sám jako přizpůsobí, ale já radši prostě mám kontrolu nad ISEM a nad clonou. Většinou čas už je to, co jen tak zkontroluji po očku takhle v hledáčku, mrknu doleva a ono mi to ten čas dopočte, jaký chce. Nesnáším na RF sklách jedinou věc a to je ta zadní krytka, protože u EFK tam ta krytka jde, já už jsem to říkal teď v recenzi, ta krytka tam jde prostě jakkoliv, takhle ji tam dáte, ona tam jde ve třech pozicích nebo v kolika, když to tady nejde v jiný pozici. Nejde prostě. To je úplně, teď jsem měl nějakou srandu s Radem, že by ho někdo měl vyhodit za to, jaký dělal zvuk, tak to by ho nikdo neměl vyhodit, protože produkovat Photoshopa Week sám z jednoho počítače, přehazovat tam obraz, zvuk a tak dál a prostě korigovat dva lidi je všechno strašně těžký tam sám. Ale za tohle by měl někdo někoho vyhodit z Canonu, protože jako když vývojáři mají perfektní skla, perfektní techniku již jako desítky let a pak udělají tohle. To tam prostě nejde v jiném směru, než jenom, že si musím najít tu čáru a tam to dát. Tak to je úplně, jo, takže jestli něco zapříčinilo tyhle ty vlogy, tak je to, že 16-35 byla permanentně bez přední krytky, protože jsme furt jezdili a když jsem nenatáčel já, tak Lindička natáčela. Viděli jste některé ty scény, kdy já ještě spím a ona si mě tam vychutnala. Já jsem si ji pak vychutnal zase, když ona spala, dítě je furt a tak dál. Takže 16-35, vlastně se jí to stalo osudným, ale zaplať pámbu, jí v AVH vyčistili. No, propálil jsem se denně i přes dvě baterky. Jednu nutno říct, že vlastně já jsem je nikdy ne, nějak, že ho nabijete si, já nevím, mám 4 nebo 5 baterek. Dvě mám tý nový série, který mají větší kapacitu. A propálil jsem se jako vždycky tak přes jednu, pak ta druhou jsem načal, druhý den jsem jí dorazil, zase další. A takhle jako furt nějak jedete, taky jsem jednou stalo, že jsem byl úplně vybitej, takže dáme na stole, mám Honzovu baterku, takže zítra je o baterku kratší na svatbě chudák, když třeba tam ještě dojedem, nevím. A to je takový srandovní. Začal jsem používat super rychlý karty, ty Sony Tavky. Jsou skvělý karty, protože Lexar v takový tý normální cenový hladině, já nevím, někde kolem litru. Prostě R6 se vypínala při nahrávání, což mi jako strašně vadilo. A nebylo to kvůli přehrátí, jako tomu, že to ta karta nestačila psát. A já jedu Full HD, 25 oken, bez komprese. No, takže žádný jako mega bitrate tok tam jako nefrčí. Takže to jsem začal používat, ty karty jsou i pevnější, jsou jako keramický, takže vlastně i když to rvete pořád do těch krabiček a vyndaváte, zandaváte do počítače, do foťáku. No tak to byly ty technikály. No, jestli mě to něco naučilo, tak určitě perfektně, nebo ještě rychleji a kvalitněji střihat v DaVinci Resolve, který jsem na to střihání těchto vlogových série používal. A doufám, že mi to něco dalo. Začal jsem tam používat jenom zvukové přechody, ne přechody ve videu. A tak jako tu timelineu si tak jako rozvrstvit hezky, tak to je docela zajímavý. To si určitě dejte, protože prostě vás to zase jako pošoupne a dotlačí do něčeho. No, a to je asi všechno za mě, z technických věcí. Moc rád bych vám poděkoval za sledovanost, protože, jak říkám, byla fakt zajímavá, větší a byla hlavně taková, že jste se mnou komunikovali a to je strašně, strašně důležitý. Určitě odebírejte, kdo se na tohleto koukáte a ještě neodebíráte, tak to mi píchne s tím, že uvidím, že se to zase někam posouvá. A zkrátka, má to nějaký vývoj. No a neuvidíme se zítra. Možná hodím nějaký speciál
z porodu. Jako pořádně přemýšlím, protože je to opravdu za minutu 12, už ne ani za 5:12. Takže možná něco takového natočím. Cítím, že to bude jako zajímavě, jako citově vypjatý a tak dál, takže to bych asi... Přijde mi to jako vlastně dobrý dokument, vůbec za to nestydím to někde prezentovat. A... Takže to asi natočím, no. Takový vlogový speciál porod. Určitě se mnou zůstaňte v kontaktu taky na Instagramu, na Facebooku, snažím se tam taky něco dávat, takový ty další texty a recenze a tak dál. A samozřejmě tady. Mějte se krásně a brzy na viděnou, doufám. Čau.